Čus. Já jsem totálně rozbitý. Je 12 hodin odpoledne. A jenom se pát záhadníkem. Dneska měl přijet Samo Mladenov. Takže natočíme určitě i něco se Sankem. Takže valím a vidíme se za chvilku. Každopádně. Nechci to zakřiknout, ale mám takový pocit, že Háník včera dával motor do 14. Protože on vlastně nejel včera s náma, my jsme to s Mariankem a s Nelinkou a s ostatníma dělali, říkali jsme si, že to zvládneme v pohodě, takže jsme to nehrotili. A Háník zůstal na garáži. Psali něco takového, že už budu dávat motor do 14. Takže jestli jo, tak se na to podíváme teďka jíst. A se na to těším, jak se jinak tom ze zebry by měl být v zebře. Se na něm můžeme podívat, jestli je mezi živýma. Nevidím, no. Tak se na ní stavíme potom. Zima. A ještě nemám naftu. Top. Jedu takzvaně na Hana. Tak schválně. A už mám podle mě hlad, já mám taky hlad, jak svině. Rovno na oběd. Zdar? Fakt tam je. Husté. Vy jste to fakt dali? Hoj. Ty jsi blázen. A včera už nebo dneska jsi to deštidoval? Včera už? Cool. Mega. Takže na sněží jedem jezdit, jo? Tak jako to všechno nebude ještě. Já vím, nemáme ani tu nic. Mega husté, mega. Jak je to úplně čistňunké, to se mi líbí. Akorát... Ty kabely mě serou. Tak kabely, no. A ty červené hadice asi časem vyměníme, ne? No chtěl bych, kdyby přišli, tak no. Už by to bylo. Já vím, no. My jsme je objednali, ale bohužel nejsou. Ale... No, už je to dlouho, no. To je jediné, co tu bije, to když tak přehodíme, to jsou maličkosti, a tady ty dvě modré. Ty by to chtělo. A to jsou totální maličkosti, víš jak, to už je to nejmíň. Husté. No, takže za chvilku jedem. Jdeme na to jídlo, kamo, já jsem úplně vyřízený, hej. Slyším, mají pohlas. Já jsem úplně zničený. Já ti řeknu jednu věc, nejsou tam ty tvrdé silače. Nevyšli tam? Kamo, ten motor byl tak skřiva, píš. Na těch silačích? Jo. A já, co je? To se sakra stalo, já jsem to úplně všechno povolil, ještě jsem, jakože jsem to povolil, jestli náhodou si to třeba nesedne, že to srovnám a potom je dotáhnu. No. Ne. I když byly povolené, tak mi to stejně nepustilo k tomu, aby ten motor byl srovnaný. Tak jsou tam originálci, tam byli. A motor je rovně. A i převodovka je pěkně rovně. Jak to? Nevím. My jsme objednali, má že to někde? Asi toto auto nemá rádo na tvrdo. Ono totiž jsem si všiml, že tam ty silače vypadají úplně jinak. No a počkej, ale jsou to na motor? Na co jiného by byly. Ale jakože na 14. No měli by, přece tady tohle jsme tam objednavali. A ještě mě napadá, jestli to nebyly na 13, víš? To je to samo, ty. Všechny jsou stejné. Úplně stejné, jo? Se na to kouknem, když tak, no. To nevadí, to jsou, kámo, to jsou tak maličké věci, že to je úplně v klidu. A to máš ty kaslíky nové, co jsme dovezli, jo? Počím se sehnali, protože ten můj byl popraskaný. Vlastně ty už máš i intro ždaný, že? Ne. Nemáš? Ne, to polupé. Jo. Hej, v interiér máme obrovské překvapení, ale to si asi ukážeme podle mě až úplně u konce, ne? Až to bude ready. Pak pochopíte i další věci, které jsou spojené třeba s kolekcí a tak. Takže tak, komu, a pojďme na to jídlo. Jo. Já jsem úplně kau. Hej, padá nám drift. A na Lexovi máme zavařený diferak. A to znamená, že se možná... Půjdem projet, ale je tady takové menší překvapení, protože dneska přijel Samko! Ahoj. Zdar! Čau! Čus, ahoj, ahoj. Jaká? Dobré. Dobré? Ano, má ráda. Ako sa máš? Má sa dobré. A čo tu robíš? Co tu točím na stoličke. Hej! A došel nás pozrieť. Skopo zlatý sprej? Já ne. Já vím. A jdeme jezdit večer? To byl Háník. Nevím, jdeme? Samko, i když nejsou ještě Vánoce, tak mi dovezl toaletní papír! Dovezl mi nějaký dárek a řekl mi, že ho musím rozbalit už teď, protože... O, nevím, proč vlastně. Proč ho musím rozbalit už teď? On tak, doktor se zvěděl.
Co? Se rozteče. No, já si myslím, že něco jiného se rozteče, pachota, vole. Tak, že máme tady unboxing. A je, sám víš, já to nechci žádné dárečky. To je to, že stále nějaké poznání, tak. Já vím, co to je. Kámoško, brachoško. To máš slovenský paket takzvaný. Kámoško. Halušky jsem dostal, protože si dělám ze sama vždycky srandu, že je slovenská haluška. Tak, tak. Hoši, takže vaříme. Máš slovenský paket. Pozor. Brinza. A to je k čemu? To je struhadlo. Jo, to musíš vlastně tam tím, co, tady tím se to vyrábí, že? Ano, no, tak ty do toho plastového, to je ta brinza v tom, tak do toho dáš cestu a to s tím tak šukáš, co ti robí vlastně halušku. Co s tím děláš? Tak šukáš. Šuchl nebo? Šucha. No, takhle děláš, jo? No. A to, a tlačíš to těsto do... Jo, to a to vyrábí halušky. Tak. A to jako musím, a to musím vařit já? Aj perni. Počkej, ale počkej, to nejsou, to jsou speciální perničky. To máš od mamy. Jestli jsem si dovez, mama to byla. Kámo, dívej. Tam je footbokem, lucky boy, stromeček, no tak to se rozhodně nebude jíst, kamo. Jako ten stromek a kapra a zvoneče můžeme sníst. Lucky boy nebudeme papat. Chcete někdo, já zkusíme, uděláme ten testovací, co chcete, stromeček, kapra nebo zvoneček? Kapra. Kapra? Kapra. Zješ kapra, hej? Ano, zjím kapra. Tak musíš nám dát recenzi, ale pachota. Má hlavu? Ne, že nemá hlavu, je chutná. Dobře. Marianku, ty chceš co? Trhni, děku. Tak si trhni, Samko, ty chceš co? Ne. Mm-hmm. Hlavně je tam hodně toho bílého. Jo. Je mega dobré. Taky sladké. Myslím, to je zalivky. Je zalivky prostě. Mám ňam. Mm-hmm. Chutná úplně perníkově. Děkuji velmi pěkně. Vypadá to, že v některém zvyklý vlogu budeme vařit halušky. No tak to je luxus, to uděláme obě. A máme 6 porcí, kámoško. Tady napsané nalije jenom vodu. Dobré, ale to se, ta brinza se musí rozmíchat ve smetaně? No, dá se to spravit tak, ne? Hej? Mm-hmm. A tady to je slanink. Oravská, pozor. Mm. Takže to není dárek, to je challenge. To jsem si mohl myslet. No nevadí. Tam do ledničky. Napište mi do komentáře, jestli chcete, ať ve výkli vaříme halušky. Brinzové, originálné. Hej, protože se Marian posral a ví, že nesnáším slavení narozenin, tak... Ale cením, že to nezabalil aspoň. To mi řekl, že to balit nebude. Škoda, že to neslyšeli. Tak mi koupil takového skejta, skejtovou desku se Suprou. Kamufláž. To je jako značka to kamufláž přímo? Jo. Husté. Co na to říkáte? Takhle to vypadá. To si tu pověsím někam. Já si udělám zpátky držák na skejty. No v to jsem ho doufal, vole, že to bylo pověsí, žádné kamo, že na to bude jezdit. No já jsem jezdil na skejty a měl jsem držák, ale ten, tak vyrobím si jenom držák a budu tady mít takhle skejty. A nebo ho dám jak Tomša, a Tomša to měl nějak udělané. Každopádně to není všecko, protože tady je ještě přívěsek. A to je přímo ta Supra, co je na tom. Cool. A to je škoda, to se podře, ne? Je. A myslím, že tady ta Supra jako někde existuje? Ne, to je namalované. A jakože nepřekreslili nějakou tu? Kámo, to si myslím, že... Husté. Nějak tak vypadá kupředou. Husté. Sakury jsou top. O, to křídlo. Moc dobré. Marianku, děkuju, ale trošku mě naštval. Jako proč? Protože neslavím narozeniny. No, však já to vím právě. Proto jsi to udělal? Top. To se mi mega líbí. Mám vybitou baterku, ale... Zkusím ji nějak nabít ještě. Já mi nabiju tady asi na garáži na chvilku, protože venku fakt mega sněží. Počkejte. Ej. Oh yeah. Haník si přehazuje zimní gumy, protože to nechala v poslední chvíli. Pachota si přehazuje přední narazník, protože jsem mu říkal, že by byla velká škoda, kdyby rozbil ten M-paketový. Tak jsem mu dal ze staré 46 úplně obyčejný Origo, tak se ho tam dává Pachota teďka.
Pachota, jenom nezapomeň si přidělat SPZ-ku. To by byl docela průser. No a my jsme vytáhli Lexe, protože Haník z těch zavaří diferak. A je to boží, já jsem tady jezdil jenom tady po parkovišti, takže si natočíme nějaké ježděníčko. A zítra jdem vyklízet trať, na které můžeme jezdit celou zimu. A tím, že nás sněžilo, tak můžeme zítra už jezdit, takže se mega těším. Takže zítra si určitě natočíme nějaké ježdění na 1000000%. Šli jsme se projet ven a potkali jsme tady Lloydyho a kamoše. A normálně, neuvěříte, ale pokusal ho medvěd. A úplně tak bokem a jenom to svojí letním předtím. Byl to medvěd nebo liška? Co tě kuslo? No, medvěd. Medvěd? Medvídek. A Danek, kde je? Tam je Danek. Ještě vám ukážu další kousanec. Jo, by the way, Hán vytáhl S14 ven, jo? Háni, Kači, co děláš? Myslíš, že tě nikdo nezná? Paní Hanovou? Tak teď už tě všichni znají! Hán vytáhl S14 a Danek tady si koupil novou Audinku S-ku. Kurva, teď ho něco pokusalo. To byl medvěď. Medvěď? To je medvěď. Jasné. To vidíš, ten zvíc. To jsou vidět zuby ještě. Ale Hany ďábel, hej, jeho nechápu. My jsme úplně tady stáli, ne? A teďka slyšíme prostě tak dunět auto. Říkám, ty vole, co to je, není to impreza? A přijel Han a všichni půjde, ej! Hej, Hane! Paní Hanova, ona se stydí. Ona si zakrvala oči, jak kdyby byla to. Jak kdyby Paris Hilton vystupovala z toho, z limuzíny. Jak se ti jelo se 14-kou? Dobré, jenom bobky jak svině. Jo? No. Já se ti nedivím, kámo, když to ty nalakoval. Jsi blázen, kámo, ty jsi blázen. Ty jsi blázen. A jako když tak světla mám na prodej, kdyby si chtěl jedný. A jako bočko, je to v pohodě? Jo, jo. Tože ono by to jako pak bočkovalo hodně, ale já nechci. Já pak jenom třeba půlku zatáčky, víš, jo, jo. Jistota, ne, že to vezmu celé. Rekreačně. Jo, rekreačně. Mluví k tobě. Podívejte, co to má Lloydy. O, to je dotykové! Subwoofer? Já mám na garaži dva. Já mám dva nebo tři na garaži. No, tak já ti tam dám jeden. Si přijď. Ty kokos! Bracho, bacha na to, jo? Dopouštěš filmy? Piču, já si říkám, kde furt době tady jebe, vole, to je stírač, vole. To je chuj! Ale pěkné ve vůni Lloydisku. Vyhřívání funguje? Jasné. Mm-hmm. A i šibr má elektrický. A funguje? Jo. Fakt? Jo. Tak to čumím. Aha, a co v tom je? V8? V8, no. Jo, to cítím, jak to jde úplně po plynu. Dobré. A nový výfuk tam je. Výfuck? Nový. Dobré. Jo, jsem slyšel, on mluví hodně ten výfuk. To jsem točil taky. Takže, abych vás uvedl do situace. Jeli jsme tady na takovou vyhlídku, co tu máme ve Frenštátě, jo? Půjdu na světla, mě trošku vidíte. A pak to nešlo vyjet tím autem do toho kopce, protože samozřejmě tam má takové divné gumy vzadu a tak jsem říkal, že to zkusím. No a já jsem měl nahoru a kluci říkali Pachotovi, hej Pachota, jede Luky, uhni. Pachota mi uhl. Do škarpy. Tak aspoň nejsem první, kdo zahodil mojeho Lexe. Pachota. Tak jako jen tak položil, víš? Mhm. Tak to už jako na položil. A vzadu je tažné oko? Jo, čekaj, to už mi zamrknete. Digon! Hej, tak já bych vzal Pachotové auto, já bych směl tím do toho pole. Jo, bo on má ty sjeté kola, to bude dobré jak cip, hej. Ale však tam pojedeš sloubo. Jasné, Marku! A co srky, u toho ještě budeš pást, ne? A ty nemáš tažné oko? Ty nemáš tažné oko? Mám. Tak dávaj. A on nemá? Já nevím. A já to vyjedu jako na tu spatečku. Ne, pojedeš dolů, my to pošpneme. Tak dolů pojedeš, že? Tam na spatečku, jo, to modrečku mají. No ale musíte mi tou jebkou uhnout tady. Hoši. Jsem říkal, že s nima jdu zase někdy jezdit, hej. No nic. Všichni normálně spí o půl třetí ráno. To už je půl třetí? Jo. Ne. Co? Třeba? Ne, Pachota, jdeme, dělej, vytáhni to, vykopej to, lopaty, bagry, všechno organizuj tady. Nevíš co, Vlochu, my jdeme dom a Vlka pota to sami táhne. Ne, pojď, a tady to máš co za tažné oko? Tak to dej a vy tady mezi ty dvě břízy.
Hej, Lexus bude tahat Lexus, to je styl. Jo, akorát to pak nevěde, kam to mohla dostat. A když pojede... Hej, to stačí, když pojedeš po hradě té cesty. Hej, dívej, jaký má světla, hej. Či to byl napad nahoru, můj, že? Tak asi tak... A je uděláme lano z lidí, kamo. Co v ní? Tak vezme se ťáku. Opačná strana. Opačná strana, no. Podaj dál, že? Jaj, Nikon! A mě to baví jak cip. Skvěle, to je zima, je super. Ne, nemůžeš, Marku! Pachota, co si prosím tě? Bystro zraky. Ty jsi bystro zraky, jo? A proto si tady, vole, zajel do té největší škarpy, co tu byla. Bystro škarpy si možná tak, ne? To venku je. Jo, no, ale proč? Protože tady musel zapojit 50 lidí. Hej, co teda? Kluci, děkuju. Pacho, to je nenazpražený, hej. On přizval, kamo, jak zajel do té škarpy, tak přizval, jak chci domů. To je krap. Však jsme stali venku. Však já jsem mu volal, kde je, bo já jsem se rozjížděl ze spoda a Marian piču mu bez tak avšak, on se nezvedá telefon. To je vyřízený piču. To nejde ti. Kamo, on má po prdeli taky ten plastový podsedak. Já nic neříkám, ale! Kamu ten čas hledí hrozně rychle, hej. Ne asi, přesně. Ještě, že máme toho Pachotu, hej. On je o zabavu postará, no vole. Pachotu si pronajmeš na hodinu, pičo, máš tolik strandy a zažitku, že to v životě nezapomeneš. Ti říkám, že ten zapří na bar, kamo. Já ti říkám, kdyby přijela otahovka, tak oni tu otahovku pošle, kamo, někde do škárky a jsme úplně v hajzlu všichni, more. To tam, pičo, na nás ti půjku budem tahat. Nebo to by musela rolba přijet, pičo, pak aby nás vytáhla. Tak, jsme na našem tajném místě a kluci už jezdí, teďka jezdí Samko a přijel Han. Hane? No? Můžeš mi říct, co to tady zas dělá? Kamo, ty jsi normální? Jo? Han polakoval 14-ku a včera jsme byli jezdit, to jste viděli. Han přezul gumy a přijel. Vůbec nemáš 36 v kupečku, kamo. To je moc drahé, víš? Aha, Jsem na zvědav na Hana. Samko, tak co, dobré? Je to dobré, je to taká dobré. Srandička, ne? Tak. Čas si jezdí, jestli chceš ještě. Papež tě chrání. Ano. Jakože tady ta rovinka je fakt rychlá, to si můžeš naletit úplně v bombách a tam máš dost prostoru, jsou tam hlavně gumy. Co je, Pacho, tady jezdit? Patník, bacha, patník jede. Marek má novou přezdívku patník. Jak ještě opatrně, že? A na konci zimy. Já, ta. Oj, oj. Ah. Ej. A, samo, dvě, hej, kamo, jak válí samo. Hej, to, v tom máš mega to důvěru, co mám, ty, tak to pojede. Hej, Samo, ale počkej, Samo jezdí fakt bomby, hej. Aj, nepodrželi přední gumy. Verder, no. Samo to tam říznul.
Tam ta je mega dobrá, tam jedeš fakt rychle. Co, dívej, tak letí. To je hovado. Hej, pachota se přepl do nějakého divného modu. Jede jak hovado. Jako jde mu to, mrtě mu to jde, ale tady tu zatáčku jezdí fakt jako rychle. Jej! Jo, šikovný, je mega. To je fakt palbu, hej. Ty budeš patník majstr. Patník hunter, more. Hej, kde jsi ty kurva? More. Vytáhneš jí? Nebo ještě něco vyššího? Hej, to ten kapota. On je čuník trochu. Hej, hoši, ej, neměli bysme ho zastavit? Jo, on tam sedí, jak kdyby byl pro rohlíky, kamo. No, už je mohle, je to, už je nahecovány. Tak zastavíme ho, že asi? Tak, jenom abyste věděli, až budu mít rozbitý Lexus, tak víte proč, jo? Proč jsem ho půjčil Hanovi. Přední narazník. Zadní narazník. Hned byl mi světlo, doufám. No vzadu, já jsem to viděl. Já jsem všecko viděl, Hane. Ani jedno to. A to byla dobrá jeba, že? Jo, to už bylo. Já jsem to viděl tady, úplně. Tak když tady jezdí jak hovado. Co? Když tady jezdí jak hovado. Dobré, ne? Dalo se. Dalo se? Jak si myslí? Dalo se. Ty podběhy tam hodně chytáš, že? Jo. Můžeme se vyškubat, no. No, bacha, no. Mám to. To jsou ty tvoje auto, ty kok***o. Hej, tě to, mám taky pocit, že tě to pokusalo. Narazniček? Ale drží, no. Dobré. No, bašávelu. Jestli to tu nájde, jo. To tu nejde, kamo. Nova. A se moc jak nandáváš? Ještě. Nech projet, Mark. Je to ten plát. To jsou zvuky, to je top. Pachota, co děláš? To asi narazník, ne? Ještě jsem ti řekl, co ho vyměníš, že? Jo. A co člověk? Jo, dobrý. Tak se, nějaký, počkej, to nevidíš? Jestli bez narazníku, jo? Ne. Co je? Ježíš, pachota, co je? To se otvírá, jak tam je hodně vzduchu potom, že? To se tak otevře. To jsi jak pastrana, jak má tu Audinu teďka, no to jak má tu Subaru, jak má to... Čus, máme tady pondělí. Čus, máme tady pondělí a je mega sněhu. A já jsem teďka na garáži, protože potřeba dát Alexovi trošku dokupy podběhy, ideálně dát dolů a musím vzadu. Tím, že jsem jezdil na asfaltu, tak jsem trošku dojebal ty gumy, tak ještě aspoň prohodím. A musím objednat ještě nějaké další kusy. Já jsem s klukama domluvený, že mi vyrobí 40 kusů 15 s tímhle profilem, protože mi spousta lidí na ně psalo. Takže budu mít na 10 aut s tím, že už 3 auta mám prodané, takže 7 mi zůstává. A pokud budete někdo chtít, tak je to guma, která jenom je homologovaná na cestu a bude stát 1000 korun s tím, že si musíte přijít akorát na garáž.
nejde to poslat. Takže vám k tomu hodím tak ještě bližší info, ale mám jenom 15, 185. Nic jiného mít bohužel nebudu. Takže jdem vytáhat podběhy, jdem zavařit výfuch, který je dojebaný. A nikdo táhne svářečku a půjde se projet. Safety glasses. Do not hit my bitch, I'm gonna just